musím mít masáž jóny, mnoho žen se ptá. Ne. Ty sama určuješ, kam až chceš dojít. Ty sama rozhoduješ ano či ne. Já vždy ale říkám, když už jsi tady a už ses rozhodla jít na tantra masáž, vyzkoušej vše, co ti může nabídnout. Tak vlastně jako ruce nebo nohy patří k našemu tělu a přijímáme je, tak máme přijímat i svou jóny, svůj zadeček. I to je součást našeho těla. Samozřejmě, že jsme si plně vědomí, že intimní orgány jsou intimní a přistupujeme k ním s velikou úctou a pochopením, pomalu a jemně. Jóny, nebo jak já říkám, lotosový květ, se masíruje celá. Všude je tkáň, která může být necitlivá nebo také přecitlivělá. A masáží jóny žena objeví, jestli její lotosový květ je právě citlivý, vnímavý, vášnivý a přijímající. A každá žena si zaslouží jen tu nejlepší péči. Zaslouží si být hýčkaná, mít zdravé celé tělo a prožívat svou vlastní intimitu, rozkoš a vášeň. A u masáže jóny nám nejde o to, abychom přivedli ženu k orgazmu, ale o to, aby se sama spojila se svou vlastní silou, která se ukrývá v pánevní oblasti, aby poznala svůj střed a ukotvení se v něm. Tam žena čerpá životní energii a proto musí mít zdravou, vášnivou a přijímající jóny. Je mnoho žen, které nikdy nepoznaly slast a plné uvolnění, jak my říkáme, orgasmus. Tantrická masáž pomáhá k tomuto poznání, pomáhá nám k tomu dojít k orgasmu. A já říkám, že tato masáž je prvním krokem za svým vlastním potěšením a hlubokém poznání sexuální energie, která je čarovná a posouvá nás z obyčejného pozemského do neobyčejného posvátného. Poznáváme vlastní tělo, mysl, duši i ducha.